ランチングルは。Marta Ranzingerová, herečka v řadě. V čiroherním klubu ji můžete vidět v Kukačkách třeba. Mm-hmm. Srdeční záležitost. Mm-hmm. To je pravda všechno, no. Já jsem měla taky narozeniny teda. Jo. V září. Ale ne 45, že? To ne. 30. A kdy? V září. Ale tak... Co? No, nic, dobrý, dobrý, tak jo. Tak jdeme dál. No ne, no jo, budem teda dálky pro všechny, pro jistotu. No ne, ale když jsem takový jako koukal, co tě vedlo k herectví, aha, tak jsem našel, že tam je celá zásadní věta, mm-hmm, z pohádky Jak se budí princezny a že to stačilo, aby si byla nasměrovaná k herectví. A ta věta o tom Hermelínu? No, bylo tam něco s potravinama, no. No jak to byla ta věta, prosím tě? No co jsi čekala, že tady budu sedět v Hermelínu, no. A to stačí, aby se stala člověk herečka? Ne, ale to vůbec není takhle, že tahle věta, jakoby to je totiž tak, jo, že já jsem začala točit Kukačky a zjistila jsem, že moji babičku bude hrát Libuška Švormová a já samozřejmě jsem hnedka si vzpomněla na svoji hodně oblíbenou pohádku Jak se budí princezny, kde ona hrála tu zlou královnu, seděla tam ve věži. A když přišla ta její sestra, šťastná, spokojená, a ona tam nešťastná, prostě v takových otrhaných hadrech, tak říká, co jsi čekala, že tady budu sedět v Hermelínu. No a my jsme vždycky s mojí sestrou tuhletu větu jako používali v různých situacích, pořád, jako hodně. Třeba, nevím, obchodní centrum, kabinka, když si zkoušíme něco prostě a šli jsme se na sebe podívat, tak jako třeba tady a tak, no, takže... To je takováhle jako věc. Je takhle, že tam jste v tom spodním právě, říkáš, co čekáš. Že tady budu sedět v Hermelínu, no, takhle, no. No, to je hezký, to je hezký. No, takže to byla naše taková jako oblíbená se sestrou věta. A tak ty máš ale víc sourozenců, ty jsi nejmladší, kolik, ze 4? Já jsem ze 4 dětí nejmladší, no. A dobrý? No, je to super. Já bych neměnila. Jako nejlepší pozice je být nejmladší. Proč? No, protože nic nemusíte, jako... Hudební Final podkret. Come down. To je dobrý. Děkujem. Pojďme to vytáhnout. To máš domluvený. To je... Jo, jo, jo. To byla narážka. A proč je nejlepší, nejmladší? No, nejlepší? Protože to je Benjamínek, že jo, ten nic nemusí. Já jsem třeba strašně dlouho, už mi podle mě bylo třeba 20. Taky jsi Benjamínek. Ne, jsi nejstarší. Benjamínek souboru. Souboju. Souboru. Souboru, jo. Souboru. Ha. Jsem nepochopil. To je v pohodě, já taky ne. On je zpěvák, on může šumlovat. No, tak já jsem dlouho nic nemusela a na všechno jsem byla ještě malá. Dlouho. Na co třeba? Na umývání nádobí. Dokdy jsi byl u vás? No, tak říkám, do těch třeba 20 klidně. Do 20 příliš mladá na umývání nádobí? Já dělám srandu, do 20 ne, já už jsem pak do 19. doma taky. Ale vím, že jako ty sestry už měly dávno pocit, že bych tyhle ty domácí práce měla normálně zastávat, tak jako oni od 6 let prostě doma museli gruntovat. Tak já jsem byla jako dlouho na to malá, no. Ale taky ty rodiče věděli, že bych to zkazila, takže mi to jako nechtěli dávat za ten úkol. Jako třeba z myčky vyndat nádobí? My jsme neměli myčku, myslím. Jo, takhle. Myslím, že my jsme měli růčo. Blbý. Těžká doba, těžká doba. No a zároveň si neměla čas, že jsi byla faninka Harryho Pottera, tak ses musela, že jo, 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 studovat všechno. Já jsem četla furt, no, Harryho Pottera dokola. A stahovala jsem si ty, no já nevím, já myslím, že každou knížku třeba 5krát jsem četla. Pak jsem si stahovala takový ty pirátský překlady, že ještě nevyšla ta knížka jako normálně, tak já jsem vždycky čekala třeba, že přes noc to přeložili a vydali prostě 2 kapitoly. Vzpomínám si, že jsem na jednu dovolenou chtěla odjet jakoby s co nejvíc těma kapitolama, abych tam měla co číst, to byl nějaký 7. díl, něco jako poslední už. Takže jsem fakt čekala jako ráno, jsme nějak odjížděli brzy, tak rychle jsem šla k tomu počítači a tam jsem si to tiskla, ještě to, co tam přes noc jako dali. No. Jsem byla blázen trošku v tom. Ale jako on je fakt dobrý, ten Harry Potter. Tak... Jo, to je. A ty jsi potom natáčela seriál Duch, kde jsi se setkala s panem... Skoro s Harry Potterem, no. Skoro. No skoro, no tak s Predrakem, který tam hrál. No, to bylo zajímavé. A tam ses neprojevovala samozřejmě jako faninka. No, já jsem se držela dlouho, jako já jsem si říkala, nebudu trapná prostě. Jo. Tak asi 2 minuty to byly.
A, pot... a my jste hráli v tom Harry Potterovi. Jaký to byla, jaký to No, jako jo, ptala jsem se na to jako hodně, hodně. Hodně jste o tom diskutovali? No právě mě to jako trošku, on vlastně jako, on od toho měl, on ten neměl tenhle ten úplně ten srdečný jako k tomu pocit, co jako mám já, jo. Takže pro něj to byla taková jako, jako práce, jako trošku každá jiná. A on to třeba nečet, ty knížky. S takovým blbem se zbavil jako... On vůbec nevěděl, co to je brumbál a tak dále? Ale jo, to věděl, on mě vykládal, zrovna o brumbálovi mě teda vykládal. Že jsi... No a to, že byl někde kouřit za karavanem. No. No. Ne, tak četl ten svůj díl, on byl vlastně v tom čtvrtém díle, myslím, že asi jenom ve čtvrtém díle. No, tak ten četl, ale jinak jako, tak není to fanoušek Harryho Pottera, no. Nechápu. Já tady mám fotografii z toho, jak jste diskutovali o Harry Potterovi. Kde? No, až jo. Tak. No, to mě právě to se řekl... zeptala už po několikátý, no, to mě myslím. Právě řekl, že nečetl ty knížky, no. Jo, jo, jo. A ty tak... jinak zbraně ráda? Jo, no, ne, já jako tak... Jo, ne, jo. Já a zbraně, no tak mě musel po nějaký jako... po nějakém čase, kdy jsme takhle zkoušeli tady to střílení, tak za mnou přišel zvukař, že nemůžu dělat to tyš, tyš. Ty jsi měla v ruce. Že, jako, ne, že to dělá ten zvuk jako samo, že to je... Že prostě já ty jsem... Ty jsi mačkala spouště, dělala si... Tyš, tyš. Jako jo, no, chvilku jsem to takhle dělala, protože... Prostě jsem z toho byla nervózní a teď mě fakt jako dali do ruky tu pistoli. Já jsem měla pocit, že jsem jako fakt nějaký prostě šestiletý kluk někde si hraju na vojáčky, no tak. A tady vypadáš dost přesvědčivě. Já jsem to pak se snažila hrozně zahrát, no. Ne, tady ti to šlo krásně. Jo, děkuju. Vypadáš docela profesionálně. Tady jsem zády naštěstí, tak to je dobrý. No a to držení té pistole, to je ukázkový, myslím. No, to nevím, člověče, tam myslím nějaká, ale asi jo, no. No chybí tam jenom to dž-dž. To dž-dž, no, no. No a teďko hraješ aktuálně ve Zlatý labuti. Tam mě zaujalo, že ta tvoje postava, aspoň ty říkáš, má dost podobného s tvým životem, že se tak jako s něčím nemaže, že si tak jako vykládá ta pravidla tak po svém. Jo, no tak já jsem jako teď už ne, tak teď už jsem taková seriózní prostě paní, že jo, prostě vole a to. Ale jako... Jo, v září bude mít narozeniny. To... V září bude narozeniny, ale tak když jsem byla, já nevím, tak jako, že mladší nebo v takovém tom věku problematickém, tak jsem si tak jako vykládala asi trošku ty pravidla po svém, no. To třeba? Jo. Umytí nádobí. Třeba umytí nádobí, třeba si to nemusí dělat, jo. Nebo... A co se ještě nemuselo dělat? Nebo co se naopak smělo dělat? Já jsem měla třeba jako docela problém na internátě, když jsem bydlela, no. To bylo takové, to je taková moje 13. komnata, bych řekla. Jestli to chceš tady předělat. Jo, pojďme otevřít. Na tenhle ten pořad. Tak to jsem bydlela na internátě v Brně, ale nebydlela jsem na... jako nebydlela jsem na tom, co ta škola nabízela, protože maminka prostě říká, jako bude stačit, když s těma dětma budeš během dne. I tak to bude moc už. Ten čas, co spolu budete sdílet. Takže bydlet budeš normálně se seriózníma lidma, co studují nějakou normální školu. To bylo na konzervatoři. No, tak, no. Takže jsem bydlela jako na jiném intru, což mě hrozně vytáčelo, že? Protože všichni ty děcka šli prostě, šli po škole tam a tam se ještě něco dělo a já bydlela prostě kilák od toho někde tam jako s holkama ze Zdrávky. No. Tak jako oni byli fajn ty holky, ale já jsem prostě tam nedokázala moc respektovat ten jejich řád, že třeba večer jako... moc nikdo nikam nechodil, jo. Jakože tam, když někdo šel jako večer ven, tak to bylo, já nevím, dvakrát do roka třeba šli. A já chtěla jít třeba čtyřikrát týdně. Nepoměr. Takže nepoměr, no. Já to, že jo, divadlo, něco, koncerty, jo. Spolužáci měli. Takže tohle třeba já jsem fakt jako vůbec nechápala, proč jako je problém. A byl to problém. A byla jsem tam půl roku, teda. Pak mě vyhodili. No, vyhodili. Z intru. Kam jsi šla? Kam jsem šla tenkrát? Jak se jmenoval ten kluk? Ne, já jsem šla ke kamarádce, podle mě. K Číči. Zdravím Číču. Janičku. K Číče? K Číči, se říkalo Číča. Tak a tam to bylo si... lepší, tam už si mohla chodit čtyřikrát denně ven. Tam to bylo v pohodě. Tam vůbec žádný pravidla nebyly, no. Jo, takhle. A tebe přivedlo co na konzervatoř? No, maminka vlastně. No, takhle. Ona moc nevěděla, o co jde asi. Jo, proto tě tam pustila. Ona si myslela, že ne, jako tak, já už jsem měla takový nějaký, já jsem byla na gymnáziu teda, jo, pozor. Já jsem
byla na gymnáziu do kvarty vlastně. Do té deváté třídy. A už jako jsem tak nějak se jako začalo projevovat, že mě to tam asi úplně nepůjde na té škole. Nebo že nemám jako by to všeobecné jako zaměření, co ten gimple jako potřebuje. Takovou tu, jako tu nalívárnu. No. Tak máma říkala, že jestli chci, tak můžu zkusit ty přijímačky třeba na tu konzervatoři. Já jsem vůbec nevěděla, jako, co to je za školu vlastně. A nikdy jsem neměla žádnou zkušenost jako s hraním divadla. Tak maminku napadla konzervatoř, jen tak. Maminku napadla konzervatoř, protože já jsem se tak doma jako projevovala, že jo. Já jsem furt něco jako vlastně jako si vymýšlela, inscenovala, nutila ty lidi, aby to hráli se mnou a tak, takže jasně. Takže jí to tak napadlo. Takže vlastně jako různé hry, pokud nešlo teda o nádobí, to si nehrála, ale jinak. To ne, to jsem nehrála, ale různý jasný. Hry, no. Různý kamarádky jsem do toho nutila, aby mi hráli takový jako nějaký, co jsem vymyslela a tak, no. Navíc tam ten hrdý budžet, že jo, to si uměla naspaměť. Ten hrdý budžes, no, to byla ta taky zásadní věc, no. Jsi zamilovala do toho? To jsem se zamilovala, no. Že jsi to uměla celý, to, co Bára Hrzánová? Jako úplně celý asi ne, ale jo, dost jsem to uměla, no. To mě fakt uchvátilo hrozně. Chápu, Harry Potter a hrdý budžes, to je dobrý je základ. Je to tak, to jsou fakt tyhle dvě věci, no. No a pak jsi nastoupila na tu konzervatoř, tam se dodneška vypráví, že jsi platila za excentrickou exotku. Fakt? Hmm. Kde? Se to pamatuje? No, na konzervatoři, že jsi měla spontánní a šílené nápady. Fakt? Hmm. Co jsi dělala? Ty jsi tam byl ptát? Jo. Dodneška vzpomínají na takovou půlku ohlené hlavy. To jsem měla, no. Já jsem se stříhala sama dost dlouho. A vadilo mě hrozně, ty vlasy nerostou rychleji, abych to mohla měnit častěji, takže jsem byla dost jako nakrátko, jako přes jsem to furt stříhal dál a dál, no. Měla jsem takový ty, jak se tomu teďka říká, ty asymetrický účesy, že jsem měla tady třeba vystříhaný a tady, no nebylo to jakoby nejlepší období. A co tě k tomu jako vedlo? Takže předpokládám, že nejlepší oblečení bylo od někde z popelnice, punkové účesy, jo? No, takovej manchesterový kabát jeden, ten si pamatuju, ten jsem nosila fakt třeba 2 roky v kuse. Velikosti tak XXL, manchester takovej hrubej, tmavě hnědej. Dobrý. A to se asi byla žádaná, ne? V tom manchesteru? No, taky obecně, no. No, jako moc ne. Moc ne, jako. Musel být kluků kolem tebe. V kterou ty? No, tu tam manchesterici, 2 roky. No, nebyla, no. Nebyla jsem moc žádaná. No, ale nakonec to dotáhláš na Zlatovlásku, že jo? No, naštěstí. No, naštěstí. A tam ti to ale slušilo. Uf. To už není Manchester. No, pojďme to vytáhnout. To už dlouho jsme neviděli. No. Si ten Manchester nebyl lepší. Já jsem strašně ráda, že mám tuhle tu zkušenost za sebou. Já nevím, co bych v těch talk show, jako, co bychom probírali. To se vždycky musí vytáhnout. Právě to napadlo koho? Co? Že to vytáhnem? No, asi teď. Ne, ty vlasy, že si natáhneš. No tak odborníky, naše přední české odborníky přes vlasy, pro boha. To napadlo. Mě neznáš? No, to se sjeli vizážisti z celého světa. Ale slušelo ti to, ne? Děkuji. Já si taky myslím. No, tak hele, Chemlon, dobrý. Však. Slíbená princezna, vánoční pohádka? No. Úspěch. Zahrát si takhle hned princeznu, že jo? No jo, no. Je to tak? Vzpomínáš na to ráda? Ty to tam chceš pořádně pojít. Nechci, ne, takhle mi to líbí. Ne, no tak jako. Já si z toho dělám srandu, ale že to je jako, že mám pocit, že můj jako největší kariérní úspěch je, že jsem se tady po té pohádce ještě jako nebála dělat něco jiného. Co tak myslí? No, Matěj si to taky myslí. Ne, já jsem tu pohádku neviděl. No a to je škoda. To je to. Ale je to, já jsem to dotáhl v českém filmu jenom na Vexláky, takže. To je pravda. No a nejenom Vexláky. Ale jako zase já nechci tu pohádku jenom jako hanit, jo. Jako já tam teda opravdu vypadám hrozně. To se asi nemusíme jako o tom přijít. Jako teda moc pohádková Zlatovláska to není. To pravda, ale tehdy se k tomu vyjádřil. Myslím, taková že Tim Burtonovská. Ale ne, tak jako mě se zase jako líbí vlastně ten nápad, že ona měla být taková jako divoženka z Balkánu, no. To neměla být jako prostě jako nějaká. Nic, já už končím. To je, ale pravda je, že tehdy se k tomu vyjadřoval dokonce i europoslanec Tomáš Zdechovský, který napsal, že to je asi nejlepší česká travesty pohádka. Ne, pravda. Já jsem myslel, že brečet nebudu. Počkej, není to Matouš Ruml? Nelze vyloučit.
natočit. Aby začala být hnusná. No ale počkej, my se, já teda, ty máš ráda změnu, ty si ráda, že proměňuješ změny a tohle no. A účesy. A, no. No, to není úplně ta změna. Tak to pojďme dát ještě jedno. No. Je tady z představení, tady ve Švandově divadle. To je úplně jiná zlatovláska tohle už. To je moje, to není maska. Tak to ta zlatovláska nebyla zase tak špatná, si myslím. Ne, a ty máš ráda změny, jsi ochotná kvůli roli udělat cokoliv? Myslím tě jako takhle, co do změny vizáže se týče. To si myslím, že ne. Ne. Jako jak cokoliv, tak cokoliv zní tak jako hodně extremisticky. Tak viděli jsme tu zlatovlásku, ta už je hodně jako extrém. No, ne, nejsem asi ochotná udělat cokoliv. Tak ale experimentuješ ráda? Tak tohle je divadlo, že jo, tak na divadle to je jasný, to je tak jako proč ne. To jsem hrála bábu, co sjela po žebříku a zapálila... Ej, jedno. Teď mě to začalo zajímat, bába, která sjela po žebříku a zapálila... Já se omlouvám, ale já jsem hrozně daleko, já si musím... Ty chceš vidět, jestli je to... Ne, mě to hrozně zajímá, co povídáš, takže... No to bylo v jednom představení tady ve Švandově divadle. Já jsem tam měla normální postavu, která neměla toto na obličeji, ale potom si to tam žádalo ještě na chvilku prostě takovou paní, která tam zapálila barák a to byla tahle ta stará paní, no. A aby nešlo poznat, kdo to hraje, tak jsem to takhle měla na obličeji. Hezký. Ve Švandově. A tady v tom divadle si se navíc seznámila s partnerem, že? Teďka jsi ve Švandově divadle. Ano, a tady se v tom divadle si se... A to asi nebylo tady při tom představení, co jste se seznámili s manželem. Jo, bylo. A jde to. A to jsem ani neměla ten kabát, že jo? Manšestrové. A přičem jste se seznámili? Nebo... Tady při tom představení. Tady při tom představení přímo. No. Za tebou přišel a říkal... Říkal, sundej roušku. A já, ne. Děkuji. Není zač. A jinak jako dobrý, partner je herec? Partner je herec, výborný. A herecké partnerství. Má dneska premiéru, nemůže tady být, bohužel. Chudák malej. No zase můžeš říkat všechno možný o něm. A herecké partnerství dobrý? Herecké partnerství, jo, jako, no já přemýšlím, jestli jsem zažila, jo, zažila jsem jednou jiný, no, ale je dobrý. Jo, tak to je hezký první láska v zásadě, ale... ale už ho nebaví nahazovat ty texty, to už ta nás nebaví ani jednoho. To je takový jako... Jak vždycky ty herecký páry říkají, že je fajn, že jako si můžou doma pomáhat, že si jako nahazují ty texty na ty zkoušky nebo na natáčení, tak my už to teda bytostně nesnášíme a ani jeden to nechceme dělat už. To je takový jako teďka nějak blbý. Tak čemu si pořizujete partnera herce? Nevím, musím tohle... pořídit zahradník, a navíc máte nějaký... Tohle nějak prolomit asi. Jít do nějaký poradny tady ohledně toho, nebo já nevím. Manžel, už mi nechce nahazovat. Prostě jsme si pořídili domeček, on místo toho nahazuje domeček. No. A manžel je takhle jako manuálně zručný? Je šikovnej, no. Je manuálně zručný. Já ne. Ne. A zahradnice? No asi taky ne, já nevím. Třeba se to zlomí, jako mě by se to bylo vlastně, ale asi ne. Nevím, uvidíme, až ta zahrada bude. My zatím máme takový jako bojiště trošku. To se teďka bude dělat, ta zahrada. Tak pak uvidíme, jestli to... Já dokážete se kolem toho pohádat, aspoň pořádně? Kolem zahrady? No kolem jako vůbec stavby, domečku a tak. To je ideální příležitost se pohádat. No já mám pocit, že já se vším souhlasím a řeknu, že je všechno super nápad. To je blbý, že tady není partner, no ale... A on říká, že to jsou všechno moje nápady, že on všechno vždycky musel odsouhlasit. A já říkám... Já to znám velice dobře. Jo. Tak jeden z nás je dobrý manipulátor asi. Takže ty máš nápady, které mu nenápadně podsuneš, aby to byly jako jeho nápady? Ne, ale já fakt nemám ten pocit. Já jsem si jako za některýma věcma jako bylo takový to, tohle to já prostě chci a to tam bude. To jsme každý tak jako něco měli a to tam fakt v tom jako domečku máme. Aniž by to se sebou nějak korespondovalo. Ale... Jako pardon, že je poznat jako předsínicem navrhovala já a tohletu no, koupelnu dělal manžel? No on chtěl třeba dveře s takovým kulatým jako okýnkem, takovým tím kajutovým okýnkem. To je hezký. No, máme to. A co máte ještě? Co jsi chtěla ty? A já říkám, já to nechápu, teď nejsme na lodi. A on, ale... Ty takhle diskutuješ s mužem? No. A on říkal, no právě já chci být na lodi. Já prostě bych si přál žít na lodi, tak bych chtěl tady aspoň to okýnko takhle, aby mě to připomínalo prostě
tu loď. A říkám, tak dobře. Je to super nápad. A on prostě řekl, že přesto nejede vlak, že prostě okýnko kulatý bude, tak ho máme, no je to moc pěkný. A co jsi chtěla ty? No, co jsem tam si prosadila já vlastně, vidíš? Teďka nevím ani. No aspoň jedno čtverhraný okýnko, ne? Jo, pár čtverhraných. Aby se cítila jako v domě. A občas si prosadíš... Já jsem chtěla vanu. Jo, o tom byla tak... Krásně si chtěla vanu. O tom byl taky velký, to je asi jako častý spor, že jo, jako v domácnostech, no. Tak jako sprchový kout nebo vana, že jo. Já jsem tak chtěla tu vanu a teďka bych trošku radši sprchový kout, ale už mu to nemůžu říct. Protože ohledně toho byla jako dlouhá diskuze. Mm-hmm. A když pak ta vana byla, tak jsem si říkala, no. A proč ne oboje? V každém místě, každým patří jeden. To nebylo možné. Mm. A tak chcel se zeptat třeba syna, ať vám poradí. Syn chtěl vanu. Chtěl vanu, no. Protože tomu je 6 let a natáhne se tam krásně, tam v pozadě plave, že jo, v té vaně. No takže jsi to mohl nechat na syna. Slyšel jsem, že syn tě tak jako občas školí. Jo, mě školí, no. Jo. On totiž je hrozně, já mám fakt takovýho jako chlapečka, co má hodně rád jako řád, pravidla. A lodě. Lodě, to asi přijde. A vlastně jako, aby jako bylo všechno tak nějak jako správně. On má rád takovou jako správnost, no. Pro kterou já jako jo, jasně, ale není to úplně moje jako přirozenost vždycky dávat věci na stejné místo třeba a tak. On to má rád, aby to tak bylo prostě. Jo, taky on jako by ti z oka vypadl, že jo? Jo. Já tady máme takovou jako, to vlastně nevím, na který půlce je kdo. Je, ježiš, tak to skvělý. Vlastně ty medvíci taky jako by si z oka vypadly. Ne, a ty no, máš, tak... já jsem strašně na Instagramu, ty přikládáš své mateřské postřehy a nevím, jak teda jsi dospěla úplně k tomuhle, když půjdem na další fotku. Ninánek. Pod tím je titulek mateřství. To je z tvýho Instagramu. To je z raného období mateřskýho. Jo, teď už je to lepší, jo? To je z takového toho, jak několikrát za den musíte něco zametat a luxovat, no. Protože všechno letí na zem, no. Tak to je tohleto období. To je takový to, jak mají ty děti, tak toho půl roku třeba a tou ručičkou furt něco takhle jako smetávají z toho stolu. Tak tohle bylo asi kakao. Předpokládám. No snad. Už dobrý, už je to lepší. Jo, je to super. Ale pravda je, že když jsme u toho vaření, ty jsi jako kuchařka známá, taky to můžete najít na Instagramu recept, kdybyste si chtěli něco uvařit. A tady je, myslím, jeden, já k tomu nemám úplně, je tam k tomu dost dlouhý popisek a je tam recept celý. To není okrasat a kolem. To je vaječňák. Ne? No. To je podle mě nějaký novoroční vaječňák. Bylo to dobrý. Co přesně z toho se pilo? No to, co je za tím okrajem toho sporáku, no. Když si dávat pozor, aby ses nespálil, ale jinak je to... Co se takhle jako dá vytvořit z těho vaječňáku, nebo... Co to je za recept? Likér. Dáš si do toho led třeba. Výborný je to. Já nevím, už to, je to vaječňák, nebo to? No je, no je. No, je? Teda, měl to bejt, píšeš to tam. Měl to bejt. No jo, jenom, že to je prostě to, že jo, tak s těma malýma dětma to je strašně náročný, to začne to něco dělat. Teď v té vedlejší místnosti se ozve něco, máme prostě něco urgentního strašně, že třeba dvě kostičky jsou na sobě, nebo něco, je to pojď rychle se na to podívat, něco. Tak já tam jdu a už ta myšlenka, už je to zase jinde a už zapomenu, že prostě dělám vaječňák. To se mně stává jako pořád. Jo. A to i s každým jídlem, jo? To není jenom s vaječňákem. Ne, to zas ne. Já už jsem teďka v tom mnohem lepší. Já už jsem se teďka v tom zlepšila náhodou. A manžel chodí kam jíst? No teďka třeba udělal výborný dančí guláš teda. Tomu musím pochválit tady takhle veřejně. Byl fakt skvělý guláš. A umyješ potom aspoň to nádobí? Máme myčku. Tu jsem si prosadila. Takže on má akurát kruhové okýnko a ty máš myčku? Asi tak. Ale ne, tak to okýnko, já myslím, že ho vezmu časem na milost, že je vlastně docela pěkný. Zase jsme jako na lodi, mám pocit. Tam bývají taky docela bouřky občas na tom moři, víš, na té lodi. Jo. A tak ty si máš ty asi zkušenosti, že budete mít premiéru v Činoherním klubu, to je o nějakých partnerských vztazích?
To je autobiografie? Je, no. To je mít premiéru hry Consent v Činoheráku. Taková jako docela zajímavá, pestrá vztahovka. Jo. To se přijde podívat, taková terapie párová. Je to hezký, bude to hezký, doufám. Jo. Myslíš, že se to může hodit, jo? A ty jsi do toho vnesla nějaký prvky z domova? Do téhle hry? Jo, jo. Jo? Nesla, to víš, jo. Každý jsme vnesli. Mm-hmm. Se tam musíš obnažit a všechno říct na sebe. Takže co jsme se dozvěděli o vašem manželství tady, tak v Činoherním klubu zanedlouho? Doplníme informace. Doplníte. Já se těším a děkuju. Marta Danzingerová.